Dámy a pánové, odbyla půlnoc a já vás vítám na mém kanále u nového videa, které je prvním videem v roce 2022. Chtěl bych vám všem moc poděkovat za to, že jste mě sledovali minulý rok a přeju a doufám, že v novém roce zažijeme spolu ještě víc randy než v tom minulém. K tomu chci jenom říct novou sázku, že za 500 odběratelů si v obarvím vlasy. To bylo jen tak srandy daný na jednom livestreamu u pana Dirtexe, takže tím ho zdravíme a doufám, že v tomhle tom novém roce zažijeme víc srandy a že si užijeme tento společný rok. A taky doufám od sebe, že budu mít trochu větší aktivitu, protože kdo mě zná, tak vždycky vycházelo jedno video za měsíc, maximálně. V tomhle roce si nastavuju limit, že teda mám předsevzetí, že chci aspoň do měsíce vydat maximálně 2-3 videa. To by bylo všechno. Užijte si dnešní nový rok. Užijte si ještě tady tu krásnou noc a uvidíme se někdy příště u OMSI 2 z map. Buď z mapy Kojetice nebo takhle něco. A vezmeme si naší francouzskou agoru. Mějte se a užívejte si nový rok. Čau čau.